Sýr a víno patří od nepaměti dohromady a mnohá regionální snoubení to názorně dokazují. Sýr či uzenina je velmi jednoduše připravitelný společník k vínu a proto se v této kapitole budeme věnovat právě sýrům. Tady máme už nádherně připravené nejčastější skupiny sýrů. Máme tady sýr, který patří do kategorie tvrdých sýrů nebo dokonce extra tvrdých sýrů, je to klasický parmezán. Máme tady polotvrdý sýr, sýr s ušlechtilou modrou plísní a také sýr s ušlechtilou bílou plísní. Máme tady také čerstvé sýry a sýry, které jsou trošku aromatičtější, ať už kozí nebo ovčí, tedy z kozího či ovčího mléka, a také sýr zrající. K celé té skupině se dá prakticky velmi dobře snoubit ať už bílé víno, růžové nebo červené. Můžeme volit i podle zbytkového cukru, protože například k sýru s ušlechtilou modrou plísní jdou perfektně sladká vína, a to dokonce ta nejsladší. Pokud budeme chtít doprovodit zase například některý aromatický sýr, pak můžeme zvolit i aromatické odrůdy, jako je například Sauvignon Blanc. A tuto odrůdu já mám velmi rád v kombinaci právě s čerstvým kozím sýrem. A tak bychom se mohli podívat, zdali v kuchyni nebude nějaká taková kombinace po ruce.